Stalo se ti někdy v posledních letech, že by si aspoň viděl v zimě rampouch? Jo, rampouch! No, to už je nějaká ryba, proč strašíme? No a když jsi ho viděl, neochutnal jsi ho někdy třeba? No já jsem vždycky použil na bodání. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou zbraně, které jsou použity pouze v detektivkách. Například ledové náboje, že? Mm-hmm. Jsou velice populární, ty můžete použít na to, abyste zastřelili někoho, ale najednou tam nemáte ta střela zmizí, že jo, to je ale záhadný, no a zmizí a ve chvíli, kdy stiskne spoušť, takže je trochu nešťastný. V čem byl prostě ledový náboj? To nevím, ale vím, že tohle bylo v nějaký detektivce a pak samozřejmě zabíjení rampouchem je klasika, no. Hele, dneska řešíme. Rampouch byl určitě ve smrtonosné pasti, nebyl? Nepoužil Bruce Willis v jednu chvíli rampouch, aby ho někomu vrazil do oka, nebo něco takový? No, tak určitě někdy Bruce Willis tohle to udělal. A jako i v normálním životě se to vkládá. Rampouchovej zabiják. Dobře, ale řešíme teďkom to, že představ si, že existují rampouchy, to je taková první věc, jo. My co žijeme nějakou dobu v Praze, jsme rampouch neviděli teda roky. Jakože roky. Já si nepamatuju, kdy jsem viděl naposledy v Praze rampouch. Já to je vlastně od té doby, co žiju v Praze, jak taky jako úplně. To je jedna věc. Což jako je zajímavý teda, kdybychom tady začali rentovat o tom, jaký bývávalo počasí, jo. Tak vyloženě já si jako z mých mladých let byly zimy plné sněhu a my jsme jako vyloženě v Praze jako bobovali a bylo všude za sněží. No když jsi viděl naposledy na sněží, no tady v tom městě. Já jsem o tom přesně jako uvažoval, že minulý rok fakt jako člověk ten sníh viděl jako jednou, že bylo lehce jako to. A to samý jako tenhle rok tahle zima zatím. To samý, no. Ano, jednou nasněžilo, no. Jednou trošičku jako trošku. Minimum tak jako že bylo vidět trochu bílo. Takový permapodzim to je, no. No a vlezlej. No nicméně, ono to není samozřejmě otázka Prahy, samozřejmě některé části země máme sníh, že jo, ostatně bychom loni nemohli točit Wim Hofovou metodu, že jo. Přesně, když tehdy nám lidi nevěřili, ze všech koutů země, kde jsme sakra sebrali sníh, že jo. Jsme byli Bedřichově, ano. Tam jsme ho sehnali. Takže je to relativně vzácná věc, jo. A já myslím, že i tady v tom případě já jsem slyšel třeba na jako Šumava, Krkonoše, tam by se dali sehnat rampouchy, jo. No a teďkon samozřejmě, já jsem chtěl teda řešit fenomén, který je vyložený nemyslitelný v tuto chvíli, a sice rampouch v aglomeraci, jo. Že taková skvělá věc, no, rampouchy ve městě, jo. Z toho důvodu, že, já nevím, já jsem to tady nikdy nedělal, ale vím, že lidi jako bavilo, a je to docela rozšířený fenomén, jako prostě utrhnout rampouch a jako ho lízat, jakože pseudozmrzka, zmrzka chudých, já nevím, jak to nazvat. My na západě jsme jí si neměli, ale že. No počí, ale vy na západě teda, pokud si za svých mladých let žrala rampouchy, jo. Nejde taková ta zóna, jakože tam ten vzduch nikdy nebyl jako super čistý kvůli těžbě, jakože. My, co jsme byli učený o tom, o kyselých deštích no. A o měsíčí krajině, ne. Jenom přemýšlím, jak ta voda v těch rampouchích mohla, v rumpauchách mohla. Ale takhle, ono už se to začalo dost lepšit, když já jsem byl dítě, jo, okay, to se okay. Jako na druhou stranu, jo. My jsme sice byli učený o kyselých deštích, ale už se nás netýkali, jo. Okay. Ale a to samý, jako ta měsíčí krajina už se taky začala jak střebávat, ale to jako člověk ten sníh jako občas si dál, no. Okay. Samozřejmě, že jíst žlutý sníh, to je taková ta klasika, že to se nemá, jako to tak nějak tušíme a víme všichni. Ale ono s těma rampouchama je to zajímavý, protože on je to docela populární jako záležitost. A samozřejmě, jak jinak, vznikly studie, jak to je s rampouchama a s jejich zdravým aglomerací, že jo. Zajímavá věc totiž je, že rampouchy jsou jako, že jo, zajímavá, prostě teče voda, že jo, a zmrzne. A teď je několik problémů s tím, když někdo vezme ze střechy, uloupne rampouch a jí ho. První věc je, jak, jako z jaký vody vlastně vznikl ten rampouch? No z té vody, která roztála a stekla po té střeše. Nezávisle na tom, jak máte čistou střechu, ať už je prostě takhle kolem nebo takhle, tak často je to tak, že na střeše třeba často existují nebo hnízdí ptáci, ale tady tam ptáci, a oni tam tak nějak kálí ty ptáci. A právě ta voda krásně smívá, jo, tu střechu ji očišťuje a pak tam krásně zmrzne. Takže de facto ty vlastně v důsledku jíš prostě krásně olizuješ zbytky ptačích. Já se snažím vymyslet nějaký rampouch, který jsem mohl říct, že jsem to, že tady s tím neměl nic společného. Ne, ale jako z mýho hlediska samozřejmě jako předpokládám, že tam rozhodně musely být nějaký bakterie nebo tak, ale jako z pohledu takového jako nebylo to tak, že by si viděl, že máš černalý kus ledu nebo tak, jo. Jako jestli něco, jo, tak to vypadalo jako nejčistší led, který vůbec jako můžeš vidět, jo. To vypadá, to jsou zrádné tady. Ano, jako samozřejmě. Já to samozřejmě jako mohli bychom říct,
jo, tím jsme si aspoň otužovali imunitu, že jo. Tak jako, ale malí děti, ano, jak to jsme si říkali, jakože jo, malí děti jsou vystavovaný většímu množství těla těch věcí a je to jako dobrý na budování základní imunity. Ano. No. Ono tady je problém v tom, že třeba na tady to existuje výzkum z hlediska toho, že vlastně ptáci sebou mohou míst jako bakterie, které právě přenášejí nemoci. Jedna z nich to byla psittacosis, což je bakterie vlastně, která může relativně vzácně způsobovat docela jako blbý symptomy i lidem. Vede to v podstatě dokonce i k nějakému až zápalu plic, což je zajímavý docela, takže jako je to zajímavé, jako, ale není to pravidelný, jo. Může to být přenášení jenom tropickýma ptákama, ale i holubama a asi záleží i na lokalitě a tak. Jenom jako říkám, že to není úplně, je dobrý na to myslet, to je jako celý, jo. Jako řeknu ti, když vezmu jako kde já jsem si hrál, tak mi přijde, že tohle to byla ta nejmíň jako riziková věc, okay, jako okay. Na základě co týče bakterií. Já si představuju ve Futuramě ten dílek odletěli na třetí svět planetu, kde vlastně pálili elektroniku, jak tam ty děti třídili odpad elektronický, nevím, jestli víš. Vlastně v podstatě tam bylo o tom, že oni vlastně, že se ekologicky zbavovali toho elektronického odpadu a většinou to spočívalo v tom, že se to naházalo na hromadu, pololo se to medzínem, zapálilo a děti z toho vybírali lesklý plíčky, jako v podstatě. Toxická paleta taková. Futuramab, že já si to pamatuju, jako, ale nevěděl jsem, že to bylo to než... Jo, byla, protože jim to chtěli rozebrat nějak, mám pocit, tu loď zároveň, ale to je takový detail, ale tak si představu teda tvoje dětství. Trochu. Nejsem daleko. Možná. Ale jako takhle dobře, já než se dostanu druhý části těch rampouchů, tak asi možná jako stojí taky říct za to, že my jsme teda asi trávili nějaký čas oba jako venku, asi možná nebyli jsme ve sterilním prostředí, takže naše imunitní systémy byly skvěle vybudovány teda. Jako nevím, že bych jako požíral vyloženě věci takovýmhle způsobem, ale myslím si, že jako různý hrabání se v hrabání. A tak jako sníh nežra? Sníh jo, no, sníh jsem žral. Máš takový ten, jo, jako tak mi řekni, když vidíš ten rampouch, jo, krásný, jako jo. Krásná kus jako ledu, že jo, to je právě ta věc, to bylo jako, jak já se je pamatuju, jak byly průzračný, jako vyložený, to byl úplně nádherný kus ledu, že jo, takže jako to... Rampouch byl to, no, rampouch byl, mě to nějak jako nebavilo, jako to bylo jako by nudný, jak to byla voda, víš, takže jako já jsem spíš snědl ze sníh, abych se svlažil, nebo prostě proto, že jsem se sníh, jako to asi nemělo vždycky důvod kvůli žízni, než abych si dával rampouch, protože prostě mi to až moc evokovalo zmrzlinu bez chuti. A to už jsem chtěl jako spíš tu zmrzlinu, víš co? Ale tak jako samozřejmě to by nebylo tak, jako že člověk vezme rampouch a tyjo, zvolizuje to tam falicky, to je jakože dlouhodobě nebo tak, to je spíš jakože co, jako volíte si to, ano, chutná to jak voda, to je ale cool, překvapení, jo, jako jasný. Prostě experiment, jako dětský. Ano. No a teďkon samozřejmě ta druhá věc, proč jsem mluvil hlavně o těch městech, tak zajímavá studie teda teďkon řešila, jak se v ledu, konkrétně v rampouších, akumulujou zplodiny. Protože je docela problematický, že mě to docela dobře váže, nejsem schopný teďkon z hlavy popsat zpětně ten mechanismus, ale prostě dobře to váže zplodiny automobilový. Samozřejmě, je to docela problematický, mě na tom hlavně bavila ta metoda, jo. Protože říct to takhle, že rampouchy vážou ve městech splodiny z aut, ergo je to prostě nebezpečný. Jako jo, ale spíš zajímavý je, že ta studie sama jakoby přiznává, že byla dělaná v kontrolovaném prostředí, jakoby v jedné jakoby v kontrolované místnosti, kde byl jakoby sníh a to všechno, a teďkon se tam pouštěl nějaký rozumný koncentraci ty výpary v podstatě. Jasně. A teďkon jako se zjišťovalo, jak moc se to ukládá v tom rampouchu. A samozřejmě existuje jakoby relativně málo výzkumu a tak je zajímavé, jak oni se snaží poskládat ten obrázek, aby to bylo platný v realitě, že jo. Prostě ty nemusíš říct dobře, tady to je platné pro kulaté, perfektně kulaté kuře ve váku, že jo. A teďkon, máme tady různý environmentální faktory, máme tady vítr, máme tady určitou vlhkost vzduchu, máme tady formaci těch rampouchů na různých typech střech, jo. A tak dále. A teďkon, jakoby jestli, jakým období se to vytvořilo a jako kolik aut tam jezdí a jaký ty auta jsou, protože my jsme použili tady ten typ jakoby spalování, teďkon ty auta mají jiný typ spalování. Ty elektrické auto to nějak saltujou. No, saltujou. Prostě jako rampouchy z těch elektrických aut jako nic moc, hele, teda, jakože bez příchuti úplně. Ale tady tohle by mi přijde, že jako když seženeš furt jako dobrý město v nějaký dobrý vejšce, tak mi to nepřijde, že by to byl asi takový problém jako udělat nějaký jako rozbor. A jako já si dokážu samozřejmě představit docela jednoduše, jakým způsobem jako se tam může zachytit velké množství těch splodin oproti třeba sněhu, tak je to jako logicky tím, že prostě se to vrství, že jo, postupně. Jakože ten rampouch jako přece jenom vždycky je tam ta takutá voda a než se to než to projede, takže tam máš jako těch x vrstev a když se tam nanese něco, tak se to hezky jako v tom uzavře, jo, jednoduše. Ono totiž o to, že právě tím, že tam se vlastně formujou ty části, se můžeme říct v koncentraci až takový, že to vyloženě nebezpečné, že to je v
v koncentracích a velikostech, které už můžou mít negativní vliv na zdraví. Aha. To znamená, že ale samozřejmě jsme teď u fáze 2 a sice dobře, máme ten rampouch, který se sformoval tak, že navázal na sebe dostatek splodin. Kolik rampouchů musíš sníst, aby to bylo v koncentracích nebezpečných zdraví, jo? A teď jako, oni tvrdí, že vlastně už to samotný jakoby kontakt s těma, že ty žhasíze jsou dost velký a že to může jakoby poškodit jako ten organismus a tak, ale zdá se, že zase jsme u dávky, už zase jsme u toho, kde mám ten hrníček prostě. Ne, vlastně nemáš. Já ho tady jako nemám, takže prostě dávka dělá jet, no, takže jako nenašel jsem výpočet, kolik rampouchů musíte sníst, aby to bylo jako vyloženě negativní, abyste do sebe dostali za A samozřejmě dostatečný množství živin a bakterií skrze ptačí fufínka a za B samozřejmě dostatečný množství splodin, abyste prostě měli krásně jako, já nevím, záděl na rakovinu plic, no, nebo no, jako žaludku. Obávám se, že tam tak koncentrace, že si fakt jako nejsem úplně schopný představit to, že by někdo tak dlouho vydržel žrát rampouch, jako. Ano. Protože musel by se vzít nějaké středně velké město, nahnat se tam auta s pořádným jakoby jako nějaký ideálně olověný benzín nějaký ještě, pořádně naturovat motory nebo nějaký autobus a samozřejmě nahnat děcka do řady a nechat jí se na pouchy, dokud. Ale zase, jako když to vezmeš zpětně, jako ve městech, jako já nevím, hodíme tady Londýn, jo, okay. Prostě který měl ten ohromný smogový problém, že jo, jako minimálně a sakra blbá Praha měla ohromný smogový problém, že jo, svýho času. Já si pamatuju, tyho, když byly smogový hlášení, to jako běžně, prostě když se jelo do Prahy, že já jsem, samozřejmě to je externí, že jo, tak si jako pamatuju, že prostě smog byl jako potenciálně ohromný problém a ještě, to je jedna z věcí, co já vždycky, já se strašně rád koukám na klip k písničce od Ivana Hlasa, Karlín, jo. Karlín, to totiž zachycuje ty devadesátkovej Karlín a to je dokonalý, to. Jak to vypadalo, protože to je vesnice ve městě, jo. Jakože tak, jak to si pustíme potom, ale to je, já si jdu pustit jako, vizuál, abych viděl. Ale o co jde, je, že prostě uvědomme si, že v Praze se topilo uhlím taky. Ano. Jako velkým způsobem. To znamená, to že prostě to město bylo tak špinavý tímhle tím, jako to jenom ty uhelný saze, které prostě všude lítaly. Jo, tak samozřejmě to se muselo neuvěřitelně usazovat do těch, třeba do těch rampouchů. A samozřejmě, když tohleto lidi jako pojídali, jo, tak jako to muselo být trochu silnější, no. Jako, takže tady se nedivím, no. Ale takže jako dneska, my žijeme ve strašně čistém prostředí, hlavně fakt, jako když se koukněte se na ten song, Karlí, fakt, že jo. Protože to když vidíte, jak si říkáte, takhle fakt vypadalo v 90. letech v Praze. Ano, ono se dobře říkalo, že když přišli povodně, tak spláchli ten v podstatě špínu z Karlína a on se postavil na novo, což samozřejmě jako nebylo dobrý, protože tam bydleli. Že? I v tom songu je, že tak je to, že Evropu odděluje viadukt, jo, je to songu, je přesně, ano, ono, jako dneska už to právě jako není poznat, no. Protože tam je v podstatě, když jdete z Florence právě směrem ke Karlínu, tak tam je teda ten viadukt a tam prostě furt, tam už jako všude kavár, jo. Teď už zas ne, ale byli tam, jo, za těch časů, kdy byly funkční kavárny, restaurace, upravený parky, že ofisy, že jo, v podstatě dál směrem další, tam vlastně vede tramvaj takhle, no prostě, no, už to není ono, no, už to je furt Evropa, no, už to je furt všechno Evropa, prostě, a Varhorost, že jo, tam je prostě kousek dál. A holka pouze krčí rameny, zpívá si tu, no, hele, proč to nadzršíme teda? No, protože Karlín. Karlín! A pokud narazíte na rampouch, tak dávejte, jako, myslete na to, že jako je to, může to být zdravý, tak má zvláštní chuť, ano. Vzduch je krtuť. Překrásně vodí. No a českou kulturu to zakončí. Ne? Lidé, kteří si dávají jako ty nejlepší vodíkové a heliové rampouchy, které jsou na měsíci, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou Jan Chrastina, Lukáš Kolenič, Lubor Ondříšek, Petr Duračka, 333 stříbrných stříkač, Jakub Okubo, Kornelius Lánský, Jess Krysopes, Pavel Mikulič, Michal Muránský, Hrušo, někdo Pavel Popolář, Smrťa Span, Garvant, Krištof Turnovský, Petr Hálas, Pefunika Mungu, Bonangun, Tunny a Stanislav Hloluky, Lukáš, Tomáš Hráček, Marian Krasňanský, Pít Mary, Dan Kotel, můj anime kanál, Jakub Balerny, 3601, Řegoř, Přesničný Gevič, Michal Wolf, Jakub Chvojka, Nena, Oily, Juli, Jolán, Juli, Vůli 69, Pizma, Max Volovi, Démoni, Lindy, Mary, Jota, 605, Beďa, Fanhli, Lukáš, Ače, Petr, Petrovič, Karol Grosnou, Serev, Doomsday, Eliška, Přemyslovna, Slovensko, Machtil, Pedigree a Šimon Matis. Takže vám děkujeme za vaši pozornost, děkujeme samozřejmě všem ostatním členům Illuminátům, zatím se mějte a čau. Karlín.